Boty a... Já nevím, actually. No, spíš tohle, ne, třeba. No, Scorch? Nebo Nimbus Cloud by mohl fungovat, že? Takhle, mle. Dáš smite a úplně vlíteš do p***e, vole, s tama. Nemá boty? Nemá, že, dívej. Má holý nohy. To je max asi dvojitý V v jungle, no. To jsem párkrát hrál už v minulosti jungle Morganu, no, ona byla i v metě, že jo, hoši. Jednu dobu, to všichni víme. Morgana! To musela být funny meta. Sehrál Rumble, Morgana a Udyr v džungli. Bylo před třema rokama ještě, kámo. To se na MSI hrálo. Jenom ti letit čampové. Nic jiného sehrálo prostě, jo. Tak to, kámo, bylo. Pojď, ne. Jde mu něco zrobit. Nebyl k***o. Hrá se nic. Ty svině. Hoši. Tady jsou killy. Oni to mají p***, že? Já nevím, oni prostě nevnímají. Oni to nevidí, že tady je free bot. Oni to nevidí, že mají v kuchyni pneumatiky. Emocionálně jsem se nevyjadřoval, spíš jsem jen pro každou prdl. Pro každou prdl. Ha, jako myslíš jako Sergej Barakuda? Tak to chápu, no. Každý je nějaký, já nesoudím. Já nesoudím. Hoši, strkejte si ho kam chcete, jo? Ale neříkejte mi to. Třeba ji trefím přes zítku, anebo přijde, nepřijde. Či ale nepřijde blíž, to si je. Nemám na to range. Náááá, proč se to muselo stát? Jdem na to, bráko, počen. Vystup si. Vystup ven ze mě. Náááá, flash. Vadí. Tohle je můj plac. Boomy! Super, dal jsem kill mýmu mejdařovi, paráda, to jsem vždycky chtěl. Jo, to byl můj sen a ještě světový mír. Ale asi kill ne, vole, pěkně nudný tady to. No, psík náušnic, ale dělej něco, ne. Moc dobré je! Co mám dělat, ten champ je úplně na p***u, ne. Jsi až p***le, jako vážně toto se děje tady. Ty vole, Jirku, já to nemám nějak, nevím, nedávám to. Co je? Ty s***ně. Pošel jsem na to všecko, no. Hezky. Tady hekáč, pojď raka, ne? Jsem furt hantíte, Jaj, co děláš, brácho? Co děláš? Ty jsi takovej kokot prostě, proč mi musíš vzít k***a kill? Já se tady potím, ty vole, abych měl prostě aspoň nějaký kill, že? You have years, but you hit minions. What? Talk and a gapples. Kamo, to má jakou špagetu tady ta věc, ne? To má jaký range to moje Erko, co to je za blbost? To je nějaký buff na Morgana Erko, nebo já nevím. To bylo divný, že? Prostě to není rozbitý ta hra, chápeš? Tak ty vole, pomohla, ani nevím, jak Mark Sarcenej vypadá třeba, kámo. Bum ho. Super. Já jsem killy svému týmu opět, jsem na sebe hrdý. Už chci jenom v světový mír. Hej, co kdyby čelali lajku? Už mám ještě furty s top bočem. Dalo by se. No, nutil jsem jí útom, aspoň. Jo, na to failnula, no. Mám to. Dobrý, já tam natajmoval jsem ten smite, brácho. Jdu tam. Prefa. Kde je, dobře.
not as dark as one might think. Aha, to jsou jako nepřeplešil tuhle zeď, jo. To je zajímavé. Ale stává se. Dobrý, budeme hrát deal, to přesně chci. Happens, bro? Drak za 10. Nevím, proč by se teď fajtilo na topu. Mám víc asistů než Rakan, no. Rakan nebere asisty, on bere killy, víš. Radši on veme kill někomu, kdo to využije, než aby to nechal. Radši to bude mít na někomu, kdo prostě... Komu je to jak h**nu ten kill, no. Netrefám, jejda. Jsem se dead? Jako nikdy mi moc nepomáhá v téhle hře, jsem si všiml, no. Proto na ně taky m***ám. Tady byla Jinx, jo, vedle mě celou dobu a... Ok, co mám teďka stavit? Klobouk, vojstavku asi, nebo co? Jo, m***e. Jako anti-heal, ne, spíš. Tak mým týmu nikdy nekupuje aut anti-heal, kromě Rakana teda, no. Mají Hecarima a Munda, vole. Tak šel Morello a... Oh, vykropil jsem je. Zabil jsem dva. Tři. Mám to, pokračujem v AFK farmení. Budu silný jak noha uprne. Jdem semka. Tady něco bude určitě. Spíš bude dávat stejno. Kragy, vole, ten Hecarim. Ty vole. Jsem IKčku Hecarimana. To je hustý. Bohužel jsem to Rakanovi vyžral. No ano. To jsem celé já. Dáváme ve dvou soulu prostě. Game winning soulu, bratře. Jejda. Nepovedlo se, hádám. Tak nic, jdeme fucko farmit, no. Zbylo tomu 20 HP zase. Dneska už po druhé 20 HP. Smite. Co má to ten týpek furt za problém, nechápu. Že karetko bude mít tak jako tak. Ale musí mi furt vole se mnou prát o kempy, ne? Nechápu. Nechápu, proč tak straglíme, když je to 16:38. Oh. Kdo je tady, co? Zase flash, no jo. Tak ty umři. Hejda. Já jsem tady sám. No. Nevadí. Je klobouček brzo. Třeba někdo přijde na Rakano. Tentokrát. Ty chcou fakt vyhrát? Tudu. Oh. Trefa, řekl by. Zajímavé. A Harry se trochu nepohla, že se mi zdá. Z 3 sekundovýho rootu, Jdu tam, no. Pain must be felt. Hotové. Tady, kvěčko. Mundo docela silný, neříkám. Mám to Morello tady, no. Jo, asi to něco dělá to Morello, no. Umřel trošku rychlejš. Kurva, nějaký to zrušte, ne? Už ale. Nepříčná už nic. Tak to koupí Edge of Night a my nic neuděláme? Proti ní? Baron, good luck with that. Já potřebuji farmit. Zase se budu prát tady s týpkem, jo. Když potřebuji goly, on už má dávno full build, more. Tady máš. Kolik jí to veme? Půlku aspoň? Víc jak půlku, ve čtvrtě HP to vzalo. Až Seraphy to poplo. V podstatě jedno Q se rovná téměř kill, že? Má Qčko. Nemůžu se hejbat 2 hodiny. Tak. Jo. Co ty tady děláš? Bum ti auto, tak... Auto atákem? Můžu auto takovat Munda, no.
Ale jo, docela to zafungovalo, ne? Smazal jsem Miss Fortune, ne, jak nic. V pěti lidech, v podstatě skoro. Dobrý no, můj týdně trošku grifoval, tak jsem grifoval já, je. Jsme si kvít, vyhráli jsme. Who cares? Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.